Sponzorem tohoto dílu je Generali Česká, která vaši jízdu bez nehod odmění až 60% slevou na autopojištění. V podcastu Moje auto mám dneska dva mistry světa. Ondra Perušič, David Schweiner. Ahoj kluci. Ahoj. Ahoj. Vy už jste rok mistři světa v plážovém volejbalu. Zvykli jste si už na to oslovení? Asi ne. Nám to přijde docela nedávno, co jsme to mistrovství světa vyhráli. A pořád je trošičku zvláštní se na to zvykat, ale za ten rok si to člověk několikrát uvědomí a opravdu mu to pak přijde reálný. No. Ondro, vy jste dokonce získali druhé místo ve sportovci roku. Vy jste změnili ten plážový volejbal, protože to byl aspoň v Česku sport žen. A dneska je to sport kluků, protože vy jste mistři světa, žádný naše holky mistrněma světa nebyly. Asi v každém tom sportu se velmi často střídají ty dvojice, kterým se zrovna daří nejvíc. Já jsem moc rád, že teď jsme to my a že můžeme navázat třeba na ty úspěchy holek z té minulé dekády. Bylo by hezké, kdybych to pomohlo k nějakému většímu rozvoji nebo větší popularizaci toho sportu u nás, protože podle mě to beach volleyball zaslouží. Jak dlouho spolu hrajete už? No, už je to poměrně dlouho. Je to od podzimu 2015, takže to bude, je to 9 let. A teď budeme startovat 10. sezónu. Příští rok bude krásné kulaté výročí. Přesně, bude jubileum. Květiny a tak. Jak dlouho spolu jezdíte autem? Poměrně. Od září 2015. Přesně, tam to začalo. Jako my jsme spolu první turnaj, tak jsme jeli do Opavy, samozřejmě společně autem a tam to vlastně všechno začalo. No. Od té doby jsme byli několikrát autem v Římě. Několikrát sami, několikrát spolu, protože třeba jeden měl nějaké povinnosti, takže přiletěl až později. Do zpátky, Polska, že jo? Zpátky jsme jeli do Polska, tam nám málem došel benzín na německý dálnici, kdy jsme to neodhadli a ty benzínky byly poměrně daleko od sebe. Jsme to počítali zpětně, že nám tam zbývalo tak na poslední 2 kilometry a pak bychom asi už tlačili. Jak jste to vyřešili teda? No, narazili jsme na benzínku, ale to počítali jsme to zpětně, kolik toho tam mohlo zbejt a asi to bylo tak na 2 kiláky. 20 až 30 minut takového vyššího stresu. No a snížili jsme samozřejmě rychlost, aby se snížila spotřeba a z kupce jsme plachtili. To první auto 2015 bylo jaký vaše? A ten turnaj? Tenkrát podle mě ještě jsem měl počít od rodičů, podle mě Hyundai i30. Což zejména pro lidi Davidovy konstituce bylo docela zážitek. To narážíš na jeho postavu? Na jeho vyšší výšku, než je průměrná. Se tam občas trošku těžce skládal do toho. A bylo to v pohodě. Nepamatuju si, že bych měl nějaký problém se tam poskládat. Samozřejmě jako větší auto, lepší auto pro mě, ale tady nebyl problém. Aby jsme to vysvětlili, ty máš 2 metry. Já tam mám 2 metry a Ondra má 190 cm. Tenhle podcast je Moje auto. Jaké je teď vaše auto? Co máte aktuálně? Tak tím, že máme stejný od našeho partnera, tak moje auto je Toyota RAV4. Je to 2,5 litr benzínový motor, 4válec, asi 222 koní. Jsme s tím nadmíru spokojení, protože je to vysoký, dobře se do toho leze, hezky se z toho vystupuje a pojme to strašné množství balónů a písku, takže to je to, co my potřebujeme a my to využíváme každý den. Kolik balónů máte v autě? To je dobrá otázka, protože teď jsem zrovna se stal majitelem všech těch míčů, se kterými různě tak trénujeme, takže teď jich je tam podle mě tak 20. Tak to je kufr jenom. No, to je jenom kufr, jenom kufr. To je jenom kufr a možná dozadu se tam se hází oblečení na zadní sedačky. Kolik by teda ta Toyota odvezla těch míčů? 200? No možná nějaký... To je asi možný, že bys nějaký tam chytře test by šel udělat, kdyby se jako vyhodila rezerva. No, dát něco ke spolujezdci, možná 200 by se jich tam dalo. Ono by to šlo asi spočítat, jako podle objemu, ale... A vážně vozíte míč většinou v autě? Vozíme. Když jsme jezdívali právě do Říma, tak už těch věcí jsme měli víc. A když jsme jeli ve dvou nebo potom ještě s někým, tak jsme ty míče sfoukávali, aby nezabrali tolik místa a abychom mohli vézt i ostatní věci. Ale normálně s nima cestujeme vlastně po celém světě. Když letíme letadlem, tak se vždycky sfouknou, dej se do zavazadla, zbalíme si i pumpičku a na místě se nafouknou.
jsou zvláštní něčím ty míče, že si je musíte hozit, že na místě takový nejsou? No ono se to možná nezdá, ale mezi těmi různými druhy míčů beach volleyball tak je poměrně rozdíl a ty turnaje té světové série se hrají jenom s tím jedním typem, takže pro nás je nejlepší s ním celoročně trénovat a být na něj co nejvíce zvyklý, takže si vozíme většinou ty svoje míče a vlastně s jinými ani netrénujeme. Občas třeba v Čechách hrajeme s nějakým jiným typem, ale jinak vozíme vždycky ten jeden. Takže ten jeden máte třeba i doma, abyste ho fakt s ním byli zžitý. Jo, je to tak. Občas si pinkáme doma o stěnu, já se občas pinkám s manželkou, nebo s ním jenom tak vyběhnu, když jdu se psem, tak abych se pinknul, abych se šáhnul na balón. Takže máme ho doma, máme ho v autě, máme ho vlastně úplně všude. Jak si proti tomu bere volant? Jak rádi máte volant na dotyk, když máte takhle nacítěnej ten míč? Moc, zejména když je vyhřívaný. Přesně, zejména v zimě a zejména když je vyhřívaný. Já mám to štěstí, že to auto můžu parkovat v garáži, takže ten volant nikdy není úplně studený, ale stejně si to jako za nahřívání zapnu, abych se hezky jako prohřál ty prstíky, než vlezu třeba v zimě do té studené haly. Protože s tím docela bojujeme, jak teda se zmrzlejma nohama, tak se zmrzlejma prstama, když je zima, když trénujeme tady v Čechách. A tohle je hodně příjemný, takže i vyhřívaný kožený volant tak je součástí naší přípravy. Já parkuju venku, takže já vždycky ráno v zimě jsem tam takhle přichycený na tom volantu, dokud nerozmrznu, tak v prvních 15 minut řídím opravdu ukázkově pozice rukou na volantu. Perfektní. Myslím, že můj učitel z autoškoly by byl hrdý. V podcastu Moje auto už jsme měli hodně lidí a když jsme se ptali na největší vynález automobilismu, tak hodně lidí řeklo vyhřívaný volant, abyste tady jako podepsali. To bych asi nepodepsal. Největší vynález? Tak asi vůbec jako ten motor samotný, no. Jako vyhřívaný sedačky, volant a všechny tyhle ty když to řeknu, vymožnosti dnešní doby a blbosti, které nám jako zlepšují den, tak bez nich se to dá přežít, ale ten samotný motor a konstrukce jeho a jak byla vylepšovaná jako napříč historií, tak to je ten za mě největší asi vynález. A když pominem tu technickou stránku, tak podle mě ta jako bezpečnostní je hrozně známa, se to jako nezdá, ale vynálezy typu bezpečnostní pás, jako že vyvinulo podle mě Volvo jako první něco takového. Airbagy nebo ABS, tak jsou podle mě docela. Jako zlepšování těch deformačních zón. Dřív ty auta byly takový, že se, když člověk naboural, tak se příliš nezdeformovaly. Teď naopak vidí i po malý srážce tak poměrně rozbitý auto, protože to ty deformační zóny pojmou. Takže podle mě i tohle to se vyvíjí a je to hodně důležitý. Hlavně jsou to obecně věci, které jsme zvyklí podle mě brát za samozřejmý. Ale proto si občas neuvědomujeme, kolik životů vlastně zachráníme, nebo často to doceníme až při nějaký třeba kolizi, nebo nedej bože nějaký těžší nehodě. Sledujete tohle rádi? Je to vidět z toho, co povídáte? Ty trendy? Asi to nesledujeme na nějaký pravidelný bázi, ale vnímáme to, jak se to vyvíjí, protože taky už řídíme několik let a mě teda utkvělo v paměti video, kdy Volvo pouští z jeřábu ty auta vlastně, jako, který padá jako na předek a na zadek, že jako dělá tyhle ty testy, takže to mi trošku utkvělo v paměti, že mi přijde zvláštní a vlastně je to cool, když vidět to auto padat samozřejmě bez řidiče, tak jenom tak vlastně pro testování. No. Takže tohle mi utkvělo v paměti a asi to nesledujeme nějak pravidelně, ale vnímáme to. No, já se, co se týče aut, tak já nejsem žádný expert, ale tak občas mě něco zaujme. No. Teď třeba podle mě, jak byly povodně, tak jsem někde viděl. Nejsem si jistý, jestli to pravda, ale asi jo. Jako, že, jak se má člověk chovat, když spadne s autem do vody? Že teda nemá se snažit samozřejmě otevírat dveře a okýnka a tak dále, ale že ty auta, co mají motor dopředu, takže jsou designovaný tak, aby ten zadek toho auta byl nad hladinou, aby když tak člověk teda měl ještě asi chvíli čas si vyrazit to zadní okýnko a tam tudy se dostat na svobodu. To mě třeba překvapilo, bych to nevěděl a vlastně to člověk ani nenapadne se nad tím nějak jako zamýšlet. Díky povodním teda bohužel jsem se k tomu nějak dostal. Jaký takovýhle karambol podobný vás někdy potkal s autem? Kromě toho, že vám došel benzín téměř. No to je asi jeden z těch největších karambolů. Jako pár škrábanců při
parkování, tak se nám staly, ale to musím zaklepat, že vlastně nic se nám nestalo. Vlastně takový ten jako klasický pouliční pražský ťukes, no, ale jinak opravdu nic, takže nic nebezpečného. Naštěstí my se snažíme, jako, byť třeba občas jedeme rychleji, tak se snažíme dbát na bezpečnost, protože pořád na nás doma někdo čeká a konec konců na silnici s námi jezdí ostatní lidi, takže to za to fakt nestojí. Já jsem jednou měl nehodu, ale třeba jako v rychlosti, řekněme 50 km do mě někdo, pán chtěl odbočovat doprava, kam měl zelenou, pak se to rozmyslel, jel rovně na červenou a trefil mě z boku, ale jako to naštěstí nebylo ještě nic jako hroznýho. Ale jinak, jak říkal David, no, asi taky se snažíme udávat si pozor. Vy jste tady zmínili Řím, vy máte italského trenéra, takže často jezdíte do Říma. To je taková vaše obvyklá trasa Praha-Řím. Jaká ta trasa je? Dlouhá. Ta trasa je dlouhá, ale zároveň hezká. Hodně se střídá, jako většinou jedeme na Mnichov, potom jako směrem na Brenner, takže tam většinou, jelikož ty soustředění probíhají, řekněme, v říjnu až v březnu, takže se přes Brenner jede přes Zasněženej, tam se to hezky láme a když se najíždí dolů do Itálie, tak už začíná být teplo. A tam se začínají měnit samozřejmě i pravidla na silnici. Od té severní Itálie, jako kolem Říma, tak pod Florencií, tam už se jako nepoužívají příliš blinkry. Je to takový spíš jako doporučený. Nebo naopak neustále, že tam člověk nechá, co kdyby náhodou někdy ještě přesně někam odbočoval. Italové o něj jako zavadí a už ho tam teda nechají, protože ho neslyší, protože poslouchají nebo volají něco ve sluchátkách. Teď, když se na poslední chvíli někde zipujete, tak oni vás teda pustí. V Čechách tady byste si už vysloužili pár troubení a já nevím čeho všeho, ale tam je to takový, že oni se po té silnici plíží vlastně ne rychle a nechci říkat, že moc se toho neděje, protože už ve městě jsme viděli pár hořících aut, pár aut na střeše, což absolutně nechápu, jak se v těch úzkých uličkách v Římě může stát, ale prostě pár aut na střeše jsme v noci viděli. No. Oni jezdí, je to potřeba hodně podobný v Turecku nebo podle mě i Řecku, že jezdí jako pomalejš místy třeba než my, ale zároveň počítají s tím, že budou jezdit chaoticky, že teda jako člověk musí očekávat opravdu cokoliv, nebojí se používat odstavní pruhy a všechno možné. Ze dvou pruhů na semaforu jsou rázem tři, jako ve chvíli, kdy se tam ty auta nějak poskládají. Je to jako hodně jiný druh styl řízení, než na jaký jsme zvyklí tady z Česka. Takže až při tom výletu na jich člověk občas jako docení, jak vlastně disciplinovaní jako tady Češi nebo Němci vlastně jsme. Zároveň mi přijde, že si ani ty auta už jako na ty drobné oděrky neopravujou, takže vidíte prostě jako zalepený nárazník takovou tou kobercovou páskou a tak podobně, takže tam je to opravdu jako kontaktnější než v České republice. A zároveň oproti třeba Číně, kde jsme byli na turnaji, tak je to ještě jako slabý odvar, protože tam není překvapením, když vidíte třeba na motorce, že teda aspoň rodič má helmu, ale za ním to dítě, který tam je za ním přilepený, tak už helmu nemá, protože to dítě, co sedí ještě před ním, to taky už přesně, taky a to už taky nemá a to dítě ještě drží třeba, nevím, nějakou velkou krabici, teď vám ještě najede do protisměru, nikdo si z toho nic nedělá a tam spíš než blinkry, tak funguje troubení, takže i když spíte a jste normálně na ulici, tak slyšíte neuvěřitelné množství troubení, protože oni to používají ne tady u nás jako velkou výstrahu, ale spíš něco ve smyslu, bacha jsem tady, jo? Troubím, bacha jsem tady zleva. A blížím se, odbočuju, předjíždím, nevím co a tak dále. A ta Čína je jako ještě i tam ještě ten rozměr toho, že to je jako obrovská země, že jo, strašně moc obyvatel, takže i ty silnice jsou uspůsobeny nějaký jako obrovský dopravě, že jo, tam jako čtyři nebo třeba pět pruhů vedle sebe není zas taková rarita. No a podle toho tam potom taky trochu vypadá. No z těch úsměvů vidím, že vy se na to těšíte, ne? Když už jako předkročíte to Německo, Rakousko a teď už bude ta Itálie. A tak ono je to úsměvný, že jo. Ono je to zajímavý. Jako přesně, má to výhody i nevýhody.
My tady v Praze občas ty zácpy jsou těžký, ale když má člověk to srovnání, opravdu, já jsem nebyl v Indonésii, ale vím, že z Bali na pevninu, tak se jezdí opravdu jako 50 kilometrů, tak se jezdí několik hodin. V Římě ty zácpy jsou taky velký, takže tohle je ta stinná stránka. Ta taková veselější, že tam jsou ty pravidla volnější a člověk si může trošku víc dovolit a třeba se opravdu zipovat až na konci, což tady je takový trošku linčovaný u nás. Ale současně jako... Ale současně správný. Když občas zapomenete dát blinker, tak to u nich nevadí, protože je to normální, akorát zapadnete, nikdo nebude zkoumat vaší SPZ-ku, že, teda jako, že není italská. A... To je obecně jiná mentalita taky. Je to jiný prostě, no. Zejména třeba ten zip je jako krásná ukázka, že tady v Čechách i ve chvíli, kdy se prostě máte zipovat na konci a ve skutečnosti jako pomáháte celý tý frontě, která se tam tvoří, že? Tak se místo toho všichni do toho jako pruhu, který pak pokračuje dál nad svou už předem a pak jsou neobyčejně jako naštvaný často, že se někdo zipuje až na tom jako opravdovém konci, tam, kde by se to mělo. V té Itálii naopak, jako když jedete, tam zase můžete jet odstavným pruhem a pak se zkoušet nacpat někam jako zpátky do toho provozu a potom se nacpat někam, kam už vůbec nemáte co dělat. A všichni jsou s tím vlastně v pohodě, nikdo to tam moc neřeší, nikdo na vás jako vlastně asi netroubí. My jsme zase z toho trošičku tam vyplašený, protože potom tam jsou opravdu třeba nebezpečné manévry, na který člověk není zvyklý a se kterýma tam najednou musí počítat. A tam, když to troubení použije, no, tak najednou se všichni tváří, jako, co to stane. Tam je to, jako když střejte do kachen, jako všichni se hrozně vyděsí, jako proč nám někdo troubí, co se vlastně jsou uražený, děje. Že teda udělali vůbec nejsou zvyklí to troubení používat jako nějakou teda jako výstrahu, že třeba udělali něco nebezpečného nebo tak, ale Je to prostě úplně jiný zážitek. No. Takže Řím je takovej jako předstupeň a pak náš trenér říká, že od Neapole na jih, tak už to není jako řízení v provozu, ale je to prostě boj o přežití, taková jako automobilová mafie. No. Takže tam může jít klidně i o život a za nějaký přestupek, tak se prej stalo, že někdo na někoho vytáhl nějakou zbraň, pistoli a že to může být nebezpečnější, než se zdá. Když tu trasu máte takhle naježděnou, jak se rozhodujete? Střihnete si, kdo začne první, hrnete se za volant, nebo si naopak nehrnete, rádi si zdřímnete, jaký to máte? Začíná ten, kdo, čí auto to je. Přesně, a pak se střídáme a dost často tak někde mezi Boloňou a Veronou, tak jsme přespávali, pokud jsme to nejeli jako během jednoho dne, takže je to na půl cesty a pak dost často jsme dojížděli do Říma. A pak jsme šli do posilovny, nebo ještě nás čekal nějaký trénink, takže dost často jsme si to rozdělili, dali si nějaký dobrý jídlo u Verony a odpočinuli. Jaký to je jezdit spolu, anebo jet každý sám, jak to liší? Asi hlavně tou zábavou na palubě, no. Tak když jdeme spolu, tak si samozřejmě dost povídáme, řešíme všechno možné, jako ať už od volejbalu až po nějaké osobní životy. Když jedeme asi sami, tak člověk si poslechne hodně podcastů, písniček, ale na ty dlouhé trasy si myslím, že vždycky lepší jezdit ve více lidech. No, mělo by to tak být určitě, no, aby člověk neměl tendenci a musí na to, aby měl s kým se vystřídat, aby on se nějak nesnažil testovat vlastní možnosti, no, se pozornosti nebo obecně jako schopnosti nějak jako dobře reagovat a řídit. No. Po pár hodinách vždycky ta pozornost trošku odchází, tam je potřeba, ona už teda, Toyota naše je ta chytrá, že se nás ptá, jestli není čas na kávu, jestli není čas zastavit, tak to samozřejmě nikdy neodmítne. Je vždycky čas na kávu. Je, protože je jako vždycky čas na kávu, když jedete do Itálie, tak to kapučo si dáme rádi, no. Ty jsi, Davide, hodně chválil si motor v tom autě, jste kluci benzíňáci takový pořád ještě v téhle době. My asi nejsme úplně vyhraněný. Tohle to má 2,5-litrový atmosférický motor, takže občas to poměrně řve, ale vlastně je to pohodlný, protože je to takový, jako já nechci říkat návrat, ale ta Toyota k tomu downsizingu tak vlastně nešla. Dneska tady v Evropě se prodávají litrový motory, které jsou
vyhnaný turbem a nemá to prakticky žádný zvuk, kromě toho pískacího toho turba, takže tady opravdu jako aspoň něco člověk slyší a jako každý kluk, tak si myslím, že to slyší rád. No. Já asi nejsem úplně ani benzíňák, ani jaký, nepreferuji nic jiného. A mně se líbí docela ta kombinace s tím elektromotorem, protože zejména s tímhle typem auta, kdy, jako, když trávíme hodně času po pojíždění na tréninky, třeba po městě a tak dále, tak ta úspora je poměrně velká, když zrovna někam jako nepospícháme, tak jako ten elektromotor utáhne třeba nevím, 80% toho té celkové spotřeby. Pak samozřejmě jako na dálnici už je potřeba, aby to převzal ten benzínový motor. Tam se to hodí. My navíc ani jeden asi nemáme prostor na to, abychom nabíjeli nějaký jako buď plug-in nebo vložení jako elektroauto doma. Takže tohle je pro nás ideální varianta. Na jakých autech se začínali ještě, než jste začali jezdit spolu? Jaký byly vaše úplně první vozítka? Ať už vlastní nebo... Vlastně já jsem měl předtím, nebo takhle, já začnu, čím jsem asi jezdil, když jsem dostal řidičák. Tak mamka měla starý Hyundai i30, táta měl trojkovýho bavoráka, který byl opravdu jako hodně za odměnu a to byl vždycky s dohledem, protože to byla zadokolka a svádělo to tam k různým věcem. Asi myslím, že posluchači a diváci tak budou vědět. Takže jsem spíš jezdil tou i30, která nebyla příliš svižná, ale naučil jsem se tam řídit. A potom vlastně i moje první auto, tak byla i30. To už teda byl litrový motor s turbem nějakých 90 kW a když jsem v tom byl sám, tak to bylo poměrně svižný. No, já jsem taky začínal s i30. No. Jsem parazitoval úspěšně na rodičích, takže tam jsem testoval tady i rodinou i30 a potom druhý auto, který rodiče měli a který jsem občas na nějaký další cesty si mohl půjčit, jak to byla Toyota Avensis, no a potom už jsme přešli tady, že já jsem taky s tou Toyotou začínal už předtím, než teďka jezdíme za Ravkou. To jsme pořád u dost moderních aut, láká vás, nebo lákala vás někdy si sednout do těch starších? Mně to přijde třeba docela elegantní, rád bych si to jako vyzkoušel. Ale asi to není něco, co bych chtěl mít třeba doma v garáži a jezdit s tím na denní bázi. Je to spíš jako zážitek. Já si taky myslím, že je to hezký nakoukání. Zároveň, kdybych to jako vlastnil, tak bych se s tím trošku bál vyrážet do provozu. Několikrát vlastně my jsme bydleli v Čimicích a v Bohnickém areálu tak bývaly legendy. Takže prostě výstava jak těch moderních aut, tak těch starších. Takže to jsme se chodili koukat, ale že bych to chtěl vlastně tam naproti nám, tak bydlel pán, který každou sobotu si teda toho starého Mercedesa takovou tu žehličku vytáhl a teda hleštil ho a vždycky v sobotu tím vyjeli jako na nákup a pak ho zase na týden schoval, tak to mi přišlo takový, já nechci říkat ztráta času, protože to byl asi jeho koníček a měl ho opravdu jako vymazlenýho toho Mercedesa, ale asi to není nic pro mě. Takový ten kulový blesk, prostě na český rají. Vy si auta leštíte, nebo ne? Ne, vždycky jdeme, dojedeme do myčky občas. Občas, když tomu chci dát takovou tu jako vlastní péči, tak zajedu do té myčky, kde si to teda musím udělat jako sám. A pak si mám aspoň dobrý pocit, že jsem to teda jako udělal sám a nezajel jsem do té automatický. Ono s tím množstvím, to, jako co se týče interiéru, tak s tím množstvím písku a toho spoceného oblečení, co vozíme různě z tréninku, ze zápasů, tak by to vyžadovalo podle mě skoro každodenní péči a na to bohužel nemáme asi energii a čas, že vždycky jenom probíhá taková údržba jednou za čas. Jak to s tím pískem je? Dostane se opravdu všude? Dostane se všude a v těch autech tak je záhybu hodně. Aha, občas prostě je potřeba ten jako vysypat veškerý písek, vyluxovat ho. Když za náma tenhle rok jel náš statistik do Starých Jablonek, což je vlastně sever Polska, tak jel mým autem, mojí Toyotou, že nám ji teda přiveze a pak ze Starých Jablonek pojedeme na turnaj do Ostravy.
No a když mu moje manželka předávala auto, tak říkal, že tímhle teda nejede, takže to dal jako celý vyčistit, umejt a pak, že se je do toho jako schopnej sednout. Takže v nákupáku strávil asi 3 hodiny na kafi, než mu to vyčistili. Za mě to tak hrozný nebylo. A on je takový trošku... Standardní podmínky. On je takový trošku úzkoprsej, no, ale za mě to tak hrozný nebylo, ale jednou za čas tak je potřeba ho trošku vyčistit, no. A co jízda v písku, ta vás láká? No, upřímně to jsme nikdy nevyzkoušeli. Já jsem zkoušel na kole několikrát, ale v písku tak jsme autem nejezdili. Dostkrát jsme viděli třeba v Americe nebo v Mexiku, že jezdí jakýma těma terénníma autama po pláži, spíš to byla nějaká jako policie nebo nějaká pobřežní hlídka a to opravdu byl jako tvrdý písek, ale sami jsme to nikdy nevyzkoušeli. Možná výzva do budoucna. Třeba jestli budou nějaký turné v Africe, tak... Tak, takové rally Dakar, že? Přesně. Možná mají písku víc než vy v autě ještě. No to asi budou. To věřím, že jo. To teda jako doufám. To by nevypovídalo moc dobře o našich... Jsme o studiu. Přesně tak. A doufám, že se přece jen trošku ještě staráme. Když to auto nejvíc používáte do Říma a zpět, kam jinam ještě vyrážíte? Používáte ho na dovolenou, nebo tyhle věci si radši odpustíte a lítáte? Tak dovolená je většinou doma v Praze, no. Jelikož v zahraničí trávíme opravdu hodně času, tak my se rádi, samozřejmě manželky rádi vyjedou nebo vyletí nějakou krásnou dovolenou. Ale my po těch výjezdech, tak jsme fakt nejradši doma jít na ty místa společně s rodinou, s kamarádama, který máme rádi. Ale to auto používáme na normální denní život, takže na tréninky, na nákupy, prostě klasický, a myslím, že to tak má asi každej, no, že je to prostě taková pomůcka a ulehčení k tomu klasickému životu. A když někam vyrazíme třeba na víkend k babičce nebo na nějaký wellness pobyt, tak to samozřejmě jedeme autem. Po Čechách, anebo když už tak třeba nějaká kratší dovolená, já nevím, třeba Rakousko, Německo, něco takového. Hodně sportovci říkají, že jim postřeh a podobné věci ze sportu pomáhají v řízení. Vy to máte hodně ďábelský, ten plážový volejbal je rychlej, hrozně moc. Takže vy se spíš musíte za volantem krotit. Já bych to asi nerad testoval na otevřený a veřejný silnici. Nikdy jsem to neskoušel na okruhu a rozhodně se tomu nebráním, takže myslím si, že nám klidně někdo může napsat, abychom to zkusili, ale tohle si myslím, že na silnici normální nepatří. A nevím, jestli naše reflexy a reakce jsou rychlí, ale určitě nám nepřísluší to testovat na silnici. Ne, to určitě ne. Taková ta asi schopnost rozhodovat se v nějakém krátkém časovém úseku, ve zlomku vteřinek, to se určitě z toho sportu hodí, dopravy ne, takže bychom to vyhledávali a nějak to cíleně testovali. Ale podle mě, když třeba člověk vyrazí do té Číny nebo do Říma, tak se mu tam ta rychlá reakce přece jenom trochu hodí, protože občas tam dochází k věcem na silnici, na který je potřeba dost reagovat a který nejsou úplně jako očekávaný. Takže jo, asi nám to v nějaký míře pomáhá, ale jak už říkal David, no není to tak, že bychom jezdili v dopravě a nějak jako bezohledně si tam zkoušeli, jestli jsme schopni rychle reagovat. Je to spíš o tom, že když už dojde na nějakou situaci, kterou je potřeba rychle řešit, tak ten sport přece jenom člověka vede jako k tomu, že se musí ve zlomku vteřiny umět jako rychle rozhodnout a zareagovat. Hodně míčů. Beach volejbale rozhodne takový odhad, jestli to náhodou nejde do autu, nebo to ještě do něj jde. Ten odhad máte teda větší než jiní lidé, bych řekl. Přenáší se to i na silnici, vidíte víc a přesněji než ostatní. Třeba jak auto daleko je od vás a podobně. Já si myslím, že to hodně souvisí s tím, jak často s tím autem jezdíte. Pak získáte nějaký odhad na to, jak je velký, jak je vzdálený kufr, přední kolo a tak dále. Ono to souvisí asi i s několika věcma, to je jako historie jako vašeho řízení, jak moc dokážete předvídat. I samozřejmě ten národ a kultura, jak řídí, jak dokážete předvídat společně s tou reakcí. Takže je to asi víc věcí dohromady. Mně přijde, že u těch reakcí je to aspoň jako relativně dobře měřitelný. U toho odhadu, jako říkal David, no, tam hodně záleží asi i na jako zkušenostech a tak dále. Jako myslím, že třeba u parkování to asi není tolik o odhadu, ale spíš jako o praxi, no. Jestli si teda člověk už jako má nějaké zkušenosti nebo ne. A jestli teda potom přijede domů s odřeným nárazníkem nebo ne. No.
Začínali jsme tím, že jste se stali mistry světa v zajímavé zemi, v Mexiku. Obhajovat budete příští rok v Austrálii. Taky velmi, velmi zajímavá země. A viděli jste jich ještě mnohem víc, už jste jich dost zmínili, v jaké se vám hezky řídilo, nebo kde jste fakt se cítili moc dobře. Moc dobře, tak ona asi každá má, každá země má co do sebe. Samozřejmě třeba Německo, takže má doporučený limit na dálnici, tak je příjemná věc. Pak třeba v Itálii je příjemná věc, že ten provoz tak nějak plyne, nikdo vás neotravuje, nikdo vás netroubí. V Číně jsme teda nikdy neřídili, myslím si, že by to bylo hodně obtížný. V Americe to bylo takový, často na těch dálnicích je tam jako hodně prostoru. Přesně, hodně prostoru, velký vzdálenosti. Mm. Jsme měli půjčenýho Mustanga, který jsme teda my tou dobou trenér, ještě nemohli řídit. My jsme se jenom vezli, protože nám ho, tenkrát bylo ještě jako pod 26 a tahle ta společnost nepůjčovala a nemohli jsme to řídit, takže jsme to ani nepokoušeli. Ale samozřejmě pod dozorem jako staršího, zkušenějšího trenéra. My jsme s trenérem byli tak 3 měsíce, že jsme ho nechtěli možná i jako odradit od té spolupráce takhle rychle. Přesně, a když trval na tom, že teda se půjčí Mustang, tak jsme, kdo ví, jak neprotestovali. No. A to vaše slavné Mexiko, tam jste jezdili? Tam jsme nejezdili, tam jsme se nechávali vozit a zároveň ty vzdálenosti nebyly takový, takže to bylo 10 minut z hotelu na kurty, který se vlastně dali dojít i pěšky. A no, to mistrovství probíhalo ve 4 různých městech, takže ty organizátoři zajišťovali dopravu mezi těmi jednotlivými destinacemi a tím pádem jsme nemuseli to auto půjčovat, protože celá ta logistika byla zajištěna těma organizátorama. Ale myslím si, že to by taky byla další země, kdyby nebylo úplně jednoduchý jako se na té silnici pohybovat, protože tam taky jako pravidla si myslím, že občas byla vnímaná těma řidičema jako spíš doporučená. A ta kvalita silnic byla samozřejmě horší, no, zejména tam, kde jsme byli. Ne? A na druhou stranu to bylo ve městě a regionu, který je méně lidnatý, takže provoz tam prakticky nikde nebyl a spíš to byly jako takový menší okresní městečka v horách, takže tam si troufám tvrdit, že bychom to zvládli. Čím to je, že to mistrovství poslední bylo v Mexiku, další v Austrálii, v tak zajímavých zemích, že ten plážový volejbal volí takovéto destinace? Asi, no, myslím si, že beach volleyball se hodně snaží expandovat a snaží se hledat vždycky jako nové destinace, kde teda ten beach volleyball představit v té co nejlepší podobě. A Mexiko je země, která překvapivě, přestože když se mluví o severní Jižní Americe, tak se vybavíme spíš USA a Brazílii jako takové jako hlavní velmoci v beach volejbale, tak Mexiko do beach volejbalu dlouho jako hodně investuje a pořádají i hodně turnajů a myslím, že to mistrovství světa tam bylo velmi dobře zorganizované a zároveň se těšilo fakt jako velké popularitě mezi lidmi, že všechny ty zápasy byly vyprodané a bylo to moc hezký zážitek. Austrálie si myslím, že se taky trochu nabízí, samozřejmě ať už množstvím pláží, ale taky tím, že ty australské týmy teď měly úspěchy na olympijských hrách a mistrovstvích světa. Takže je asi fajn, že se tam to mistrovství koná, že v Austrálii příliš mnoho takhle velkých turnajů nebylo, takže i spousta hráčů se tam ráda podívá. No, uvidíme, kde bude dál. Třeba se jednou dočkáme nějakého velkého turnaje v České republice. To by bylo hezké. A uvidíme vás příští rok tady doma hrát? Já myslím, že jo. Já myslím, že na nějakém turnaji se dvojice Perušič-Schweiner objeví. Teď jde o to, na jaký se zvládneme kvalifikovat, ale vždycky se budeme snažit ucházet o ty nejvyšší mety. A přijedeme vozem samozřejmě. Kluci, já vám moc děkuji za velmi usměvavé a docela zajímavé i autorské povídání. A ať se vám daří a příští rok v Austrálii v listopadu vám budeme určitě fandit, aby to dopadlo tak skvěle jako minule. Děkujeme. Děkujeme za pozvání. To byl David Schweiner, Ondra Perušič a Moje auto s Davidem Šprincem. Sponzorem tohoto dílu je Generali Česká, která vaši jízdu bez nehod odmění až 60% slevou na autopojištění.